Čau, já vás všichni vítám u mého dalšího videa, moje jméno je Jordy a v dnešním videu si řekneme něco o top 6 děsivých příbězích, kdy duchové vyřešili svou vlastní vraždu. Ještě než začneme, chtěl bych vás moc poprosit, abyste mi hodili follow na můj osobní profil na Instagramu, odkaz máte v popisku a nezapomněli mi dát odběr se zvonkem, aby vám nic neuteklo. Pokud posloucháte rap, hoďte určitě odběr i na kanál, který bude v popisku, kde brzo budou vycházet mé a kamarádovi treky. Teď už se jdem pustit na TOP 6 příběhů, kdy duchové vyřešili svou vlastní vraždu. Duchové jsou pro obyčejné smrtelníky fenoménem už minimálně celá staletí. Lidé se jich na jednu stranu bojí, Zároveň je ale vyvolávají a snaží se s nimi spojit. Server přišel s šesti děsivými případy, kdy si duchové dokázali vyřešit svou vlastní vraždu. Případ číslo jedna První případ, o kterém vás chci informovat, se začal psát v roce 1897. Tehdy byla v západní Virginii nalezena mrtvá žena jménem Elva Shaw, manželka místního kováře Edvarda Shu. Její bezvládné tělo leželo na schodech. Po běžném vyšetření místního lékaře původně považoval tuto smrt za přirozenou. Duch Elvišů byl ale proti. Důvodem, proč ženino tělo nebylo nikdy pořádně proskoumáno, byl její podezřelý muž Edward. Chová se často agresivně, zvláště když lékaři chtěli proskoumat krk a hlavu jeho zesnulé ženy. Navzdory velmi podezřelému chování se lékaři do zkoumání těla nehrnuli a označili příčinu úmrtí nejprve jako věčnou slabost a poté jako komplikaci během těhotenství. Elvina matka, Mary Jane Heaster, jež se Edwardovi nelíbila, byla i přes nedostatek důkazů přesvědčena, že on Elvu zavraždil. Mary Jane nezbylo nic jiného, než se modlit, aby pravda zvítězila. Pak se stal zázrak. Čtyři noci za sebou se údajně zjevovala Elva ve snech Mary Jane, kde ji vysvětlovala, že její manžel rozdrtil krk, protože nebyl spokojen z večeří. Jako důkaz měl duch Elvy přetočit hlavu o 180 stupňů. Mary Jane vzala toto odhalení k místnímu právníkovi Johnu Presnovi a dosud není známo, jestli jí věřil. Poté, co se ale dozvěděl o podivném chování manžela Edwarda, Preston nařídil exhumaci těla. Trvalo asi pět vteřin, než se prokázalo, že Edward skutečně zabil Elvu. Případ číslo dvě V roce 1913 poručík Desmond Arthur zemřel na následky letecké nehody v Montrose ve Skotsku. Počáteční rozhodnutí bylo, že za nehodu mohl sám pilot, který se měl chovat bezohledně. Vojáci začali hlásit tajemné kroky a zvuky, stejně tak referovali o zjevení strašidelné postavy. Jeden pilot prohlásil, že viděl vojáka. Tvrzení o pozorování duchů u Montrose pokračovala. Další muž, který znal Artur, řekl, že se Artur objevil ve svém pokoji a pokusil se s ním mluvit, ale nešlo to. Kvůli těmto zprávám se pověrčiví piloti začali domnívat, že Artura něco mezi smrtelníky ještě drží a proto zde bloudí jeho duše. Nakonec začalo nové vyšetřování jeho smrti, které Artura osvobodilo od veškeré viny. Případ číslo 3 V roce 2010 australská psycholožka Cheryl Carol Ledgerway prohlásila, že má sen, který jí ukázal, kde najde tělo šestileté pohřešované dívky Kiejší Abrahams. Sama patřila k lidem, kteří mají pocit, že dokážou komunikovat s duchy. Na místě, kde si myslela, že najde malou dívenku, spatřila ale torzo dospělé ženy. Jednalo se o pozůstatky Kristy McDougall, kterou uškrtil a rozkrájel na kousky její přítel a kterou už nějakou dobu hledala policie. Nebyla to ale náhoda, tělo bylo nalezeno kousek od místa, kde už policie v minulosti hledala. Objev psycholožky vedl k odsouzení vraha, který spáchal nechutný brutální čin. Případ číslo 4 v roce 1827 si Maria Martin a William Corder, mladí milenci, dohodli sraz. Z místa setkání ale odešel pouze jeden z tohoto páru živý, a to William. Mladík opustil město a nikdo nevěděl, co se s ním děje. Psal dopisy své rodině a také se vymlouval na to, proč se neozývá Marie. Nevlastní matka Marie, ale po několika měsících začala mít znepokojující sny, ve kterých byla Marie zavražděna a pohřbena v červené stodole. Zdrcená matka přesvědčila manžela a společně objevili tělo Marie. Nebyl problém vysledovat Williama, který se později ukázal jako zločinec a byl zhledán vinným za brutální vraždu. Případ číslo 5 Tento příběh se odehrál v roce 1977 a skončil vraždou. Teresita Basa, zaměstnankyně nemocnice, byla nalezená mrtvá a spálená ve svém vyplněném bytě. Po týdnech vyšetřování policie stále nedokázala nalézt vraha. Po šesti frustrujících měsících dostali detektivové typ na Alana Shauriho, dalšího zaměstnance nemocnice, kde pracovala Terezita. Když policie vysledovala výzvu, skončili v bytě zavražděné Terezity Basa, kde se v den vraždy opravdu objevil Shauri. Opravoval její televizi a nakonec ji zabil a ukradl jí šperky. Člověk, který Shauriho udal, se později přiznal, že slyšel hlasy ducha Terezity. Příběh číslo 6. Nejčerstvější příběh z mého seznamu se stal v roce 2013. Tehdy se Adrian Dow přiznal k vraždě Jennifer Stewart a tvrdil, že po té, co se dopustil brutálního činu, šel na procházku a spatřil ducha své oběti. Od toho dne Dow tvrdí, že začal věřit v Boha a opožděně dospěl k závěru, že není dobré někoho zabít. Tohle byl konec videa, já doufám, že se ti video líbilo. Pokud ano, tak mi dej určitě like. Jestli chceš i další takové videa, dej mi odběr se zvonkem, a ti nic neuteče. Do komentářů mi napište, který z těchto příběhů byl podle vás nejstrašidelnější a nezapomeňte mi hodit follow na můj osobní profil na Instagramu, odkaz máte v popisku. Já se s váma loučím a vidíme se příště, ahoj.